Zdar lidi, tady jsem Kenzi a dneska jsem tady s kým? Ze Septun, čoko. Toto je zkušení helperka na serveru Queplay. Jak se máš dneska? No, dneska se mám docela dobře, přímě, ale tak byly i lepší dny, jo, samozřejmě, ale tak konečně samozřejmě víkend. Podcast je lepší den. A samozřejmě víkend ještě víc. Přesně tak, přesně tak. Znám si, jak jsi se dostala vůbec k té přezdívce krásné? Ono to třeba hodně lidí neví, ale já mám chybu v tom niku. A má tam být místo N-ka, tam má být M-ko. Už jenom z toho důvodu, že se M je piercing do nosu, který já úplně zbožňuju. A že se naplnil můj sen a mám ho už udělat. Pošliš nám fotku? Ale... tak... Samozřejmě, že to není na mém Instagramu. Myslím si, že tam nějaká fotka určitě bude, anebo ji tam později přidám. Ale... Když si můžeš dát promo, když si můžeš dát promo na tvůj YouTube kanál, pro Instagram. Instagram, Instagram budete mít v popisku videa, jo, Septun Lover Potřítko MC, můj osobák nedostanete. No, tady jenom pro takže. Členy Hero Hero. Přesně, přesně tak. Musíte si zaplatit Hero Hero a pak dostanete můj osobní Instagram. No, tak jsem se tak k tomu nějak dostala, že se mi to líbilo, jenomže já jsem si myslela, že prostě Septum se píše s N-kem a ne s M-kem a zní mi to i tak líbí. Ale spoustu lidí si myslí, že to má být jako Neptun, Neptun, jakože ta planeta spojená se Saturnem, ale ne, není to tak. Samozřejmě Saturn a Neptun jsou moje oblíbené planety, ale má to úplně jiný význam. Myslíš si, že mezi planety patří Pluto? Jo, já si furt stojím za tím, že Pluto má být planeta a i ty ostatní, který tam byly, nepamatuju si přesný název. Cože? Nepamatuju si přesný názvy, ale měly by být planety, prostě Pluto je srdcovka a Pluto tam prostě patří. Jo, jako vždycky. Ano, přesně. Já jsem se dozvěděl to, že jsi dříve byla zkušený moderátorkou tady na Queplay. Jo, je tomu tak. Ale stala se zásadní chyba u mě teda. Samozřejmě nemůžu za to já, ale tak bylo to jako na mým účtu se to stalo, takže jsem za to docela naštvaná. A pokud lidi nevědí, za co to bylo, i když asi spousta vědět bude, tak vlastně někdo se mě dostal na účet a zabanoval 5 lidí. A z toho byl Cheat Hunter a Katax. Asi spousta lidí z vás zná Kataxe. Kdyby jste lidi nevěděli, tak je to PvPko, známý celkem hráč tady na Queplay. Je mezi těma dobrýma PvP hráčima. Jo. A docela to takzvaně hrotil ty věci. A hodně. Jo, takže pokud jsem se na Queplay skoro půl roku neukázala. No a pak jsem sem přišla vlastně takhle s hezkým modrým rankem samozřejmě. No, takže zvaně, nakročila jsi jak kdyby si nic neudělala. Ano, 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 přesně tak. Hele, nemusíš jako lhát, můžeš mi říct zarovnu. Ano, zapanovala jsem pět, ale rád. Já jsem se pak odpojila, bylo to večer a já jsem byla na TS-ku, ale já už jsem musela jít spát, protože jsem byla prostě unavená a už bylo fakt pozdě. Já tomu věřím, já jsem... Jo, takže jsem se odpojila a za asi ani ne půl hodinu mě bývalý moderátor It's Pavel začal spamovat tím, že se mi někdo připojil na účet a že začal banovat. A já úplně, aha, tak a je to samozřejmě někde, jo, tam, takže už jim, jak to dopadlo. A řeknu vám takový fun fact, to hodně lidí neví, jak když jsem se dozvěděla to, že mě jako Dustrock vyhodil, tak já jsem u toho brečela. Fakt upřímně jsem u toho brečela, protože mi to bylo strašně líto a já jsem strašně emocionální člověk. Takže napište pro Septun tady, nebo Septum, Septum, komentář. Nebreč, je to jenom rank. Přesně, ale jako... Ale třeba mamka pak za mnou došla a zeptala se mě jako... brečím, říkám. A já jsem úplně nemohla, já jsem byla fakt úplně... patná prostě z toho.
úplně, že jako, a proč brečíš, proč brečíš, ne, kvůli takový hovanině, jo, tak se to pak začalo řešit, protože mi to asi někdo ukrad, tak ale už je to dobrý, účet už je můj a jsem za to strašně ráda. Takže nemáš už právo radši na to banování. No. Co by se tam našlo? Možná. Asi jo, možná ne, možná jo. Nikdo neví. Nikdo neví. Jak jsi se dostala k Minecraftu a v jakém roce? Tak k Minecraftu jsem se dostala přes kamarádku. A můžeš kdy... změnit jméno třeba? Tak ona už ne. Ona nehrá jako by už Minecraft. Ale a ani nevím, jaký je předměňánek. Ale třeba aby jsme jí mohli... Daniela. Danielo, ahoj jo. Danielo, jestli tohle vidíš, tak... Čau, čau, jsi skvělá, miluju tě úplně strašně moc, protože jsi mě přitáhla k Minecraftu. Jo, takže velký big up pro Danielu za to, že tady máme septum. Přesně, přesně tak. A vypíchla si septum do nosu. Ano, ano, určitě, jo, jo, to za to mě taky můžete sledovat, samozřejmě. I na tom Hero Hero. I na Hero Hero. Bonusové otázky na Hero Hero. No další. No. A tak bylo to v roce asi 2016, 2017, kdy už jsem si ho pak stáhla i na svůj vlastní počítač, nebo svůj vlastní, jakoby společnej, rodinej, ale bývala jsem tam jenom já často. Tak tam jsem hrála, jo. Závisláky. Tak se to vlastně dostalo tak, že mám svůj vlastní notebook, Origo a už to prostě hraju aktivně a už s tím nechci přestat. Hele, takže mi neprodáš teď Minecraft učit. Takže mi neprodáš teď Minecraft učit. Ne, ten by stál strašně moc, toho by ses ani nedoplatil. Není to kvůli tomu, že tam je rank helper? No to taky samozřejmě. Ale co... I kdyby tam nebyl, tak ti ho nedám. Haha, veď. Tak SGčka tam hraje strašně moc lidí, jo, třeba 700 denně a prostě na tom Qplay je 300, jo. Dřív tady bývalo prostě 500 lidí, bylo to tady všude zaplněný, pomalu se tady ani nedostal na věničky areny, protože byly všechny zaplněný. A teď vlastně... Teď je to naopak. Teď je to prostě naopak. Já třeba... Jako neříkám, že to je špatně, ale chybí tady prostě nějaký to promo a hlavně chybí prostě... mladí lidi, nevím, jak bych to řekla, prostě ty, ta nová generace, která teďka je, tak prostě vyrůstá třeba na Fortniteu. Já neříkám, že to je špatně, ale ještě naše generace prostě vyrůstá na tom Minecraftu, jo, hráli jsme FNAFko, hráli jsme to prostě a byli jsme úplně nadšení z toho, že jsme zabili našeho oblíbeného youtubera, jo, teďka je to prostě, že já si zapnu Fortnite a jako čau, prostě jsem nejlepší v tom a budu tady. Dám si Unreal ranka nebo Champion League, veď? No, přesně, to jako, to asi je špatně, ale zase i ty starší lidi, kteří to hráli, tak už to prostě nehrajou, protože to nebaví. Prostě Minecraft už je jako pro ně, že co, nic vlastně. Nuda, takže prostě už. To taky je jedna z hodně věcí, která to ovlivňuje prostě, jo. A je navíc spoustu konkurenčních serverů, nebo lidi přechází na jiný zahraniční servery, jako třeba MyMan, Hypixel, jo, OmeHD, takže tam se taky víc hraje, než určitě na Qplay, ale dokud Qplay má aspoň nějaký čísla, tak prostě furt to bude můj oblíbený server, i kdyby tady měl hrát jenom 50 hráčů denně prostě. Protože minihry a tak, to je prostě má srdcovka. Přesně tak. Soucítím s tebou. Ale třeba no. Co by... Myslíš si, že by ses dokázal představit jako mě, jako aktivního youtubera, co se týče videí? No tak určitě za nějaký čas jo, protože tom, co teďka děláš, tak je strašně velký potenciál a třeba typy podcastů takhle, tak třeba na typu Minecraftu, tak některý ty lidi to prostě zajímá a oni se na to podívají už jenom skrz to, aby se o tom člověku něco dozvěděli. A je to strašně super nápad. A doufám samozřejmě, že to vyjde nějakým způsobem i těm ostatním lidem, aby se tady prostě ukázali jako noví youtubeři a začali tady dělat nějaký nový content. Samozřejmě je to těžký udělat ty podmínky a všechno, ale jednou se to určitě povede. Takže nestrácejte nikdy čas, jednou máte vždycky každý šanci. Nespěchejte zbytečně na to, dejte si tomu šanci. Já tomu už zbytečně spěchám, kvůli tomu, že chci prostě jenom rank youtuber. Mít kity zdarma. A to asi takhle. Jelikož já chci prostě mít na, jako zase na Skywarse, kdyby zase se obnovili Ninja Knight, jako Knight a to. Tak jo?
Tak asi se můžeme Septun rozloučit. Asi to bylo z mých otázek asi úplně všechno. Chtěla by se ještě, bych chtěl říct, můžete se ptát na otázky na Septun a v příštím videu budeme na to odpovídat. Nebo mi to můžete poslat na Instagram svichrenzi032online. Tam si na to rád odpovíme a myslím si, že by to bylo velmi zajímavý. Nevadí, můžete poslat i více otázek, rozhodně na to odpovíme, že Septun? No, určitě, určitě. A můžeme třeba vytvořit nějaký, jako, že třeba nějaký, jako, ještě nějaký třeba video, jakože, jako, jak třeba měl Moon, třeba plní vaše hardware úlohy, nebo nemusí to být zrovna ze Septun, třeba moje. Ale samozřejmě nezapomeňte se přihlásit na o soutěž o Mediu VIP. A co bys chtěla nám říct ještě Septun? Krásného. No, tak samozřejmě je tady spoustu věcí, které bych chtěla říct, ale shrnu to tak všechno do jednoho. Nedělejte si těžkou hlavu z primitivních věcí, které se dají normálně vyřešit. Nemějte deprese, je to zbytečný, všechno se dá vyřešit. Pokud jsi zvládl už jednou něco špatného, tak to zvládneš prostě po druhý, a kdybys to nezvládl, tak je to prostě, je to blbost, je to jenom prostě v tvý hlavě, sice kvůli tomu nehroutí, a to, že nedostane tu youtubera nebo helperank, tak prosím nebrečte, jo, nebo když vás vyhodí. Jo, mějte pozitivní náladu do konce života, to, že se s váma někdo rozejde, to je úplně jedno, prostě najde se lepší člověk, který o vás má zájem. To je takový hodně jedno z řešených témat poslední tady doby, jo. Generace Z třeba, no jo. Nebo tak, takže asi takhle, jako bych to nějak shrnula prostě do jednoho. A chtěla bys